Hej ho lidi, vítám vás v mém úplně novém let's play na hru Mafia 2. Je to úplně můj nejspeciálnější let's play, který kdy vznikl, jelikož všechny cutscény, které ve hře budu dubovat já. Ale nebudu dubovat všechny postavy, jen hlavní postavu předabuju Vitu Scaletu konkrétně. Pana Trnavského předabuju, jelikož on v českém znění dubuje Vitu Scaletu. A já jsem si řekl, že nikdo na světě ještě nedělal let's play a zároveň duboval hlavní postavu v cutscénách, tak jsem si říkal, mohl bych to udělat. Zároveň je tato hra mojí srdcovou hrou, oblíbenější než první díl, jelikož dvojku jsem si koupil hned, jak vyšla v roce 2010 a dohrál jsem ji za tu dobu 3x nebo 4x, nevím přesně kolikrát, ale hodněkrát. Jedničku jsem dohrál celou 1,5x. Polovinu jsem dojel, protože jsme se střídali s brachou. A pak jsem si ještě dal celou znovu, abych jako i celou dohrál. Tak, jak vždycky se díváme do nastavení, tak se i teď podívám do nastavení. Ovládání, budu to hrát na klávesnici. Vibrace byly vypnuté, ano, jsou. Nastavení hry. Text napovědy budu mít zapnutý, proč ne, že jo? Jednotkový systém metricky, defaultně nastaven mílový, nebo jak se to jmenuje. To má většina lidí nastavené, pokud se nedívají do nastavení, že jo? I Češi zároveň. Režim jízdy normální, nebudu jako nějaký simulátor mít a titulky mám vypnuté, jelikož tam je český dubbing. Nechápu lidi, kteří k české dubované hře musí mít ještě české titulky. Vždyť jak se díváte na film s českým dubbingem, tak tam nemáte české titulky ještě navíc. Proč, že jo? Vždyť to je blbost. No, tak dál video. Grafických nastavení tu moc není, tedy bude to ve Full HDčku. Anti-aliasing mám zapnutý, toto nastavení je jedno z nastavení, které snižuje nejvíce výkon. Bez anti-aliasingu mám 100 až 140 fps a s anti-aliasingem 70 až 90. Takže pokud máte málo fps, je to tímto anti-aliasingem, který je v režimu SSAA, což znamená Super Sump Maple, který rozlišení zdvojnásobí a pak ho zase downscalene zpátky a tím, jak ho zdvojnásobí, tedy vyhladí všechny ty hrany, jakoby když máte dvojnásobné rozlišení a pak ho hodíte zpátky, tak to je ta metoda vyhlazování. Anisotropické filtrování 16x, detaily stín vysoké, ambientní okluze zapnuto, detaily geometrie vysoké a fyziku mám vypnutou, jelikož jak jsem zkoušel tu hru, tak když je zapnutá fyzika, nejen že mi snímky klesají až k 25 snímkům za sekundu, ale jsou tam i bugy v oblečení, protože hlavní postava jak chodí, tak si někdy zasekne ta látka prostě do nohy a prostě někdy se to buguje, proto to mám vypnuté a snižuje to hodně FPSka. Zvuk samozřejmě, dialogy zvýším na maximum. Zkoušel jsem teda ten dubbing, proto to bylo na nulu. No a můžeme se do toho pustit, abych nekecel příliš dlouho. Hru pojedu po kapitolách, první kapitola má plus minus 10 minut, takže tenhle part bude hodně krátký. Jo, a ještě vypnu si Steam, přátelé, aby to tu nerušilo. Tak, offline, OK. dohrál jsem celou hru 3x nebo 4x a jednou jsem ji dohrál i na nejtěžší obtížnost, abych získal achievement. Je tu 15 kapitol. Bude to velmi těžké na výrobu tento let's play, jelikož musím vždycky natáčet dvakrát, jednou s dubbingem, jednou bez dubbingu, pak to spojit, dodabovat, vyrenderovat. Bude to strašně těžké, ale myslím si, že to bude stát za to a tedy se můžeme pustit do první mise Domovina. Ještě jsem zapomněl zmínit, kdo vyrobil tuto hru. Vyrobilo ji Česko studio 2K Czech v roce 2010 a teď v roce 2016 vyjde třetí díl, snad bude taky česky dubovaný. Pak bych ho teda natočil, samozřejmě už bez dubbingu mě, protože bych si to chtěl užít jakoby původně v českém dubbingu, jak to je, by bylo udělané a tedy bych po dvojce natočil i trojku, pokud teda, já si ji určitě koupím, ale pokud ji poprvé dohraju, trojku poprvé dohraju a pak bych ji natočil, protože
prvně si ji chci užít jako sám bez natáčení, že jo, takovou událost. Jedničku natočím možná taky někdy, ale teď se mi nechtěl natáčet, protože bych nestihl pak tu trojku, bych musel jedničku, dvojku a pak trojku a to bych, myslím, za ty prázdniny zcela nestihl, takže jedničku bych možná někdy udělám, ale ještě nevím kdy. Takže se do toho pustíme a jdeme na první misi Domovina. Tak. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii v roce 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema, sestrou Franceskou, před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. V životě jsem neviděl nic tak fantastického, jako byl Empire Bay. Byla to krása. Ale taky jsem neviděl nikdy nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, který nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem mět anglicky. A to bych se ve čtvrti plných Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel v roce 1943. Amerika byla ve válce a armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18, tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11.4. měli náš oddíl schodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás vlak a tak jsme museli vyskočit hluboko za nepřátelskými liniemi. Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, byl by po nás. A tak, když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoc oplatit. Thank you.
Se nessuno parla, quest'uomo morirà. Tak musíme zachránit jednoho muže. Traditory, já ti ukážu traditory. S Joem nám nevyšla teda jedna fuška, jedna prácička. Tak jsme museli do armády. Samozřejmě Joe si je doma a nepřiznal se, že taky vykradl. Jdu, samozřejmě, že jdu. Oh. A my musíme jít prostě tady ve válce v druhé světové. Desátníku, ten chlap říká, že sem jdou další vojáci. Super, fajn, ty a Williams, sundejte ten kulomet. Pak najdeme vězně. Potřebujeme každýho, kdo udrží bouchač. Skeleto, sem! Jinak tohle kapitána dabuje Zdeněk Hruška a tohle... Jan Maxián, pokud poznáte Tora třeba. Tak, jdeme. Jo, tudy to nepůjde, určitě. A i když tu je otevřeno, tak to tudy nepůjde. Jo, vem samopal, super. Skryju se. Nevím, podívám se, počkej. Ano, hodím. O, kurva! Skeleto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Jako bílý fosfor, kamarádi, jako bílý fosfor. Až na to, že nejsou znetvořeni jak po bílém fosforu. Další šanci už asi mít nebude. Ano, vemu si tady nějakou pistol, dejme tomu. Kulomet už mám. Čekáte, vemu si ho teda do ruky. Tak, máme... Makaroni. Tak já vám to opepřím pizzou, kamarádi. Pizzou. S makaronama. Tak to určitě. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. Proč já vždycky musím být první? Ve všech hrách musím být první. Co kdybys šel první ty třeba, nebo ty? Ježíš, proč to musíte tak na mě vždycky schazovat? Váš. Ještě furt je to sranda. Jo, je. Zatím. Mafie je fakt dobrý krycí systém. Fakt se vyplatí tady kryt, jinak to nedáte tady v této hře. O, vykopnou dveře, a taky... Ano, generále, kapitáne. Ou, pozor. Dobrý headshot. Ou, střílí. Máte... No, je to jedno. Otevři. No, tak asi budeme muset tury. No, samozřejmě. Ou, vojáci. Mínkecej, pane Maxiáne. Zajímavé, že tě nezaplatili na celou hru, ale jenom na začátek dabuješ. To je docela divný, třeba za Halka tu dabuje skoro každou postavu. Same Fisher. Ano, jdu. Soup svůj udělal, zabil Stora. Já jsem myslel, že to je nemožné. Já jsem myslel, že Tora je zabít nemožné. Dol si fascist. To jsou italští fašisti. Zatopím. Italští fašisti jdou po amerických vojácích. Siciliáni, blbí. I když já jsem taky Sicilián, takže jako bych měl být spíš na jejich straně, než na americké, jo. Sakra. Tu jde odevšat. Už mám malou životu. Proč mám jít dovnitř? Sakra, tank. Tak asi bych měl jít dovidět, ale nejde vystoupit, takže jako asi těžko něco zmůžu. Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto!
dicendo? Chi si crede di essere? Un'offerta da fare. Ma è davvero Don Calò? Cacetto, un congeco hanno samaritato come cucino. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovreste ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci rendiamo. Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, hlava Siciliánů. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. A proč? Protože jim to řekl. Zajímavé, protože jim to řekl, co tak má být. Já řeknu něco a taky se stane určitě. Kapitola 2, domov, sladký domov, to na ten se podíváme příští part teda, až to půjde nějak stopnout, samozřejmě už jsem to stopl, super. Takže na Home Sweet Home se teda podíváme v příštím partu. Teď jsme dokončili misi v druhé světové na Sicílii. Zachránil nás teda Don Calò. Je to zajímavé, že jo, jsme byli setinu od smrti, dokud už mohl stisknout ten kohoutek, nebo jak se to říká, u té zbraně a mohl nás zabít a tím pádem by celá hra skončila, ale bohužel nás zachránil, nebo spíš bohu dík, nás zachránil Don Calò a teď se vracíme domů a v příštím partu tedy uvidíme, co se bude dít v domově našem. Snad sprdneme Joe, že nám nepomohl, jak sik, že utek z baběle ze zadu. Dozadu utek, ne ze zadu, ale dozadu, tam někde zaplot. No ale to nevadí, nebudu už to dál rozvádět. Takže to by bylo pro tento part vše a v příštím partu čau.